Čau, Jirko. Jsem rád, že jsi přijel. Jo, děkuji, že jsi pozval. Tady jsem si pro tebe připravil náš týmový dárek. Díky moc. Tak já bych tě poprosil, aby se nám představil. Tak, jsem Honza Pecina, jsem z České Lípy, pracuji jako kamionák. Tady ten váš teda tým, to si založil ty nebo... Jasně, to je můj tým. Založil jsem to vlastně nejdřív jako autoklub, který byl založený v roce 2015. Ale autoklub jakoby moc nefungoval, takže jsem se rozhodl, že z toho udělám jakoby drifterský tým, protože drifty prostě mě jakoby nadchly, aniž bych o tom jakoby dřív něco o tom věděl, tak mě prostě jakoby hrozně nadchlo. Rozhodl jsem se, že začnu závodit, že jsem vlastně začal vlastně minulý rok závodit, jako sám, no ale pak jsem se vlastně dostal mezi jakoby další lidi a řekl jsem si, že by se to mohlo jako by trošku ten tým zvětšit, rozvíct prostě a tak, že chci, aby to mělo trošku jakoby úroveň. Takže jsem přizval další vlastně dva lidi, je to František Bandy a Josef Zámešník. Ty driftují vlastně teď první sezónu, je jim to hezky, Bandiák vlastně už má místo, vlastně z Gymkany třetí místo, takže suprovka. Pepa ten vlastně nemá jakoby nic, ale ten spíš ladí to auto, takže se s tím jakoby tak nějak pořád bere, ale super, oba kluci mají pořád zlepšení, takže vlastně je to paráda. Ještě nějaký videa, kdo ti stříhá nebo takhle? Hele, videa a co se týče jakoby marketingu a oblečení a prostě samolepek a všechno, co tomu patří, hlavně jakoby k reklamě, tak vlastně má na starosti Lukáš, dělá super videa, tak jakoby musím dát postu, protože ty jeho videa prostě fakt mají úroveň, na to, že to točí iPhonem 7, tak fakt bomba, jeho videa prostě jsou super. Hlavně to má jakoby úroveň, prostě baví mě na to koukat, ale neříkám to jakoby jenom já, říká to prostě i víc lidí. Je to super, musí je to poslouchat, jako, je to skvělá podpora. Pak máme jakoby další lidi, kteří se starají o třeba sehnání sponsoringu, aby nezíleho. A Lukáš je teda s váma od začátku, nebo? Lukáš je s náma vlastně od začátku, no. Od začátku vlastně se založil jakoby ten drifterský tým, co to přejmenoval jakoby na drifterský tým, no. Tak. S náma jakoby pracuje. Takže nějaký sponzory už máte, nemáte? Ale na sponzorech pracujeme, ale jednou už jsme ulovili, takže jednoho sponzora máme, který se jmenuje Alstom, je to výroba květináčů. Tak Honzo, ještě bych tě poprosil, abys nám trošku představil auto, co tam máš za motor? Takže je to BMW, je to E3 česká, původ vlastně 318, bylo to ISO, ISO prostě nefungovalo, takže jsem tam dal motor 2,5 bez, klasický bezvanos. Motoru jsem dělal generálku, takže vlastně minulý rok docela fungoval hezky, ale nestačilo to, takže jsem to vyměnil. Na této sezónu vlastně jsem si připravoval 8-válec, M60, B40, ale to taky nevyšlo, protože prostě bohužel jsem nesehnal pořádný člověka, který by mi převážil vanu a to, že se tam musela fakt upravit ta vana, takže nemohl jsem dál jakoby čekat. Volil jsem jakoby úplně nejrychlejší variantu, co jsem prostě měl v tom, v garáži a dal jsem tam vlastně M3, je to 3 litr, je to zase český, takže přesně označení je S50, B30, to funguje se jakoby suprově, jsem spokojený. Kolik to má koní? Ale je to naladěný, teď tam je vlastně to obržděný a je to tam vlastně 302 koní a 362 kruťák. A všechny úpravy, všechno to si děláš sám, nebo na to máš nějaký tým? Hele, dělám si to všechno sám, protože za prvý chci to auto mít vlastně v ruce, takže co se týče těch úprav, tak vlastně já sám si to všechno jakoby stanovuju a všechno si jakoby upravuju a vytvářím. A vzhledem k tomu, že prostě nemám jakoby peníze, tak, nebo nemám tolik peněz na to, abych mohl kupovat, já nevím, nějaký Vice-Fabby a takovýhle, tak si prostě vyrábím třeba i rejdy jakoby sám a všechny úpravy, prostě co jsou na tom autě, tak všechno vlastně sám. No ty jsi tam zmínil peníze, já jsem se chtěl zeptat, na kolik to vyjde, kdyby někdo chtěl začít třeba takhle driftovat. Ty brďo, no
Ale jako by přes tou částku toho auta nemám, protože to radši nepočítám, ale vyjmenuji ti takový ty základní díly, které tam mám. No. Takže třeba motor 150 tisíc, pak tam je vlastně, dejme tomu nějaký podvozek, je to stavitelný Bilstein, ten tě vyjde vlastně takových 35 tisíc, pak tam jsou nějaký sedačky, jsou jimé trubkový, takže kvalitní, to tě třeba vyjde jedna sedačka, tak no, když budu při zemi, tak 5-6 tisíc určitě. No a další úpravy, jako no. Není to prostě jenom o tady tom, ale je to vlastně i o odlehčení, je to prostě o nějakých laminátových věcech a laminátové věci docela se na to drahí. Ale takže je to drahá sranda. No, je to docela hodně drahá sranda, ale hodně to baví, takže prostě dělám pro to cokoliv a dělám prostě hlavně pro to všechno a tahám ten tým prostě nahoru, aby jsme třeba i nějaký měli pořádný úspěchy a časem nabrali prostě nějaký sponzory, protože máme velký plán s tím. Plánuješ ještě teda nějaký úpravy na autě, nebo? Plánu určitě úpravy, vzhledem k tomu, že tam nemám rám, tak potřebuji určitě rám, protože příští sezónu musím bezpodmínečně do sami prát. Takže určitě rám tam bude. Plánuji jiný motor. To zatím ještě nebudu o tom povídat, to si necháme třeba na další. Ale je to konkurenceschopný. Budu prostě zbytečně teď dát M3, protože prostě M3 jsou drahý a je ho škoda toho motoru, takže to se nebudu teď dát. No, co se týče jakoby podvozku, tak podvozek bych chtěl asi malinko jakoby upravit, ale ne jakoby třeba pružiny a tlumiče, ale nevím, určitě bych potřeboval nějaký lepší šlembloky a takové ty věci, protože je to taková hlupačka, je to prostě, je to jakoby série, sice je to povyměňovaný jakoby za nový, ale potřebuji prostě, aby to auto prostě fungovalo, takže tam, kam chci, aby zatočilo, tak tam prostě chci, aby zatočilo. Zeptám se, na jakých gumách jezdíš, co to máš? No, gumy, ačkoliv bych rád prostě driftoval třeba na nějakých nových, tak prostě na to nejsou peníze, takže driftuji na použitých gumách, co nám takhle třeba jakoby dávají partneři na servisích. Nejsou to prostě gumy nějaký F-Gold, jako je to fakt použitá guma, takže třeba je to spoučelý, je to stará guma a nemůžeš prostě od toho očekávat nějaký zázraky, no. Ale prostě snažím se na čemkoliv jezdit, no. Bohužel guma je drahá, takže momentálně driftem prostě na použitej gumách, který se nemá vyhazují nebo servisích, nebo sem tam ti někdo dá prostě nějaký kamarád, nebo někdo prostě za pár gum nějakou pneumatiku, no, takže tak on to poprosil bych tě, aby znám řekl, jak jsi se dostal k driftům, jestli jsi od toho měl doma nějaký sklony k tomu, nebo někdo z rodiny třeba závodí, nebo... Ale asi bych ti o tom řekl úplně od začátku. Vzhledem k tomu, že vlastně Bavoráci a Zarokolky mi nikdy nic moc neříkali, byl se proti Bavoráku, protože prostě byla o tom nějaká pověst, týče prostě třeba náhradní dílu, jsou prostě drahý, že to žere a takové ty věci. Tak jsem začal vlastně na předokolkách a tuším, že ve 22 letech mě svezl kámoš poprvý Bavorákem. No a nadchlo mě to natolik, že jsem mu normálně poprosil, jestli mi to auto půjčí, a jestli je nařízený. Prostě půjčil mi ho, řídil jsem to a byl jsem z toho úplně unešenej. Prostě, jo? To, co jsem prostě říkal o tom Bavoráku, tak mě docela mrzí, protože dokud si to ten člověk neskusí, tak o tom prostě nemůže nic říkat. Jasně. Takže mě to docela fakt nadchlo jako na Bavoráka. Takže vlastně díky kámošovi, který ti půjčil prostě Bavoráka. Tak, díky kámošovi, který mi půjčil Bavoráka, tak vlastně já jsem si dostal Bavoráku. A nadchlo mě to vlastně tak hodně, že jsem si vlastně koupil první Bavoráka. První můj Bavorák byl E40 Česká, byla to 3.3. Superový auto, je to hezký design, prostě byl to v M-paketu. V tu chvíli jsem prostě ani nevěděl, co to je M-paket, nevěděl jsem prostě, co to je Bavorák, až vlastně od té doby, co jsem to koupil, tak jsem se začal o to víc trošku zajímat a super auto, prostě bomba auto, byl jsem z toho nadšený, no, projezdilo to prostě za pár kovů, díly vůbec nebyl nějak náročný, ani to auto nebyl náročný, jako fakt spokojený jsem s tím byl. A jak jsi se teda dostal k driftům? Hej, k driftům jsem se dostal, ty brďo, ani sám nevím jak, protože jsem vůbec nevěděl, co to je drift. Takže vlastně, když jsem si koupil tu první E40 Česku, tak jsem vlastně jel na letiště jednoho dne,
a zkusil jsem si takový ten rádoby jakoby box, jo, prostě abych věděl prostě, co to auto třeba dokáže a co to umí. No, auto mě prostě dalo jakoby do boku, hned jsem se přetočil, prostě klasika, že jo, asi začátečníka úplně. No a od té doby jsem se o to jakoby začal trošku víc zajímat. S tím autem každopádně jakoby nešlo driftovat, že jo. Prostě nemělo to špéru, nemělo to jakoby ani výkon pořádný, takže na driftu to určitě nebylo. No a pak, nevím, tady to auto jsem asi vlastnil, myslím, 2 roky a koupil jsem si M3, a je to v Česku. No a s tou jsem taky jel na letiště a zkoušel jsem si prostě jakoby spíš poznat, co to je ten drift, nebo co to je prostě jakoby dát to auto do toho boku. No a nějak od té doby jsem se začal jakoby o to trošku víc zajímat. Takže vlastně jsem si koupil, jo, co to bylo, to byla úplně taková stará rezava 2.5 kupéčko. Bylo to úplně takový pro zábavu, byla tam vlastně nějaká sedačka, nějaký pás, nějaká hydraulika, která vlastně ani nefungovala a zavařený diferát, má nějaká motor 22. A s tím autem jsem vlastně jel na první takový pořádný plás, to bylo v Mnichově Hradišti, kde ještě bylo povolený driftovat, takže tam jsem se učil rádo vydriftovat. No a nadchlo mě to natolik, že vlastně postupem času jsem si začal stavět tady to auto. To bylo vlastně původ ten 318, takže ten motor prostě z toho šel ven a ten motor vlastně, který byl v tom rezavý 2.5, tak jsem si udělal generálku sám, abych věděl, abych vlastně měl prostě, nebo abych věděl, že ten motor, prostě, když budu chtít, tak mě odvězdí a odzávodí. Takže a není to jakoby ani moc náročný, no, to je docela v pohodě. Akorát je to drahý, ale prostě dá se to, ale prostě chtěl jsem mít jakoby jistotu. Takže ten motor vlastně šel první do tady toho auta. No a tady to auto začalo závodit minulý rok. Minulý rok vlastně jsem pořádně spěchaný jakoby nějaký neměl. Kde jsi tam, kde jsi začal, kde byl první závod? No, první závod byl v Sosnoví, ty brďo. Byl to zrovna Sosnová. A tuším, že to bylo ještě ADC, takže vlastně jakoby amatér driftka. Takže tam byla vlastně Gymkhana a normálně závod. Abych pravdu řekl, tak už ani nevím, jak jsem se tam umístil, ale myslím, že na tom závodě jsem byl snad tyhle 7. nebo kolikátý a na té Gymkhaně něco podobného, 6., 7., 8., nebo něco takového, jestli to fakt nepamatuju, jak to bylo. Bylo to takový, jakoby, ale byl to pro mě jakoby úspěch, nebyl jsem poslední a hlavně vlastně beru to, že to auto se fungovalo. Postavil jsem to a auto hned fungovalo. Byl jsem z toho prostě nadšený, že to funguje. Tam jakoby neměl jsem dnes cíl jakoby hrát. Pro mě prostě je cíl to, aby to auto odjezdilo, ten závod. A kolik se jezdí závodů ročně? Ale ročně se jezdí závodů, ty brďo. Teď už tak počítám, tak myslím, že je to snad 5 závodů. A je tam nějaká Gymkhana. A těch Gymkhan je taky 5 nebo 6. A teď tady v té probíhající sezóně, jaký bude další závod? Kam se plánuješ vydat? V této další sezóně teď jedu vlastně příští týden na Milovice, je to Gymkhana, je to takový zábavný, prostě takový sraz. A jdu hlavně si tam prostě zkusit nový diferát, protože mi dělalo takový problém na té Gymkhaně, že to bylo moc krátký a moc mi to jakoby nehrálo. Takže teď hlavně tam jdu kvůli tomu, aby si zkoušel prostě ten velký, ten druhý poměr ten diferát. A chci se to teda, jako ty už tady máte nějaké úspěchy? Jako ty už máme nějaké úspěchy. První úspěch je vlastně Sosnová, to bylo v květnu. Tam jsem vlastně získal druhé místo, což prostě pro mě bylo úplně superový na domácí půdě, fakt bomba. Pak další bylo Milovice, to byl jakoby jenom volný závod, ale tam jsem udržel 3. místo, takže taky spokojenost. Tam se vlastně jezdili i betly, což prostě bylo superový. Musím ty betly hodně dopilovat, protože ten motor je silnější a když jsem jakoby jel proti slabším autům, tak jsem se třeba rozjel stejně a mělo to tendenci, jakoby, no, měl jsem tendenci prostě se jakože srovnávat a ty body budou být jakoby, jako by nebylo úplně OK, takže určitě na betly musím
zapracovat hodně. No a třetí pohár, teď byl vlastně v Sosnoví, to bylo teď v červenci a to bylo druhý místo, taky Suprový, prostě bomba. Na domácí půdě, prostě fakt Suprový. Všiml jsem si, že tady máme připravený video, jestli bych nám tam něco mohl říct, kdy se to jezdilo, kde se to jezdilo. Ale tak tohle video vlastně z první Sosnoví, kde jsem získal druhý místo, bylo to Suprový víkend, protože tam vlastně driftovali profíci, takže nechal jsem si vlastně od jednoho profíka svíst. Obrovská zkušenost, fakt super, a zrovna na tom na videu, na tom je to vyskal. A video je vlastně hrozně povedení, prostě Lukáš si fakt dal záležet a video je prostě povedení. Doporučuji určitě spokojit ty, co ještě neviděli, a myslím si, že budete spokojení určitě vy. Pobrzo bych to ještě nějaký plány na vize do budoucna, aby znáte. Hele, plány a vize a hlavně cíle jsou docela velký. Teď nejvíc pracujeme vlastně na jezdcích, na sobě. Prostě my jsme dokonali sami sebe, protože tam máme velký rezervy. Prostě začínáme, takže to tak bohužel je. Pracujeme na autech, aby auta fungovaly. Auta prostě plánujeme dát do fakt 100% závodňáků. Prostě teď je to takový polozávodňák. Máme plán udělat jako fakt 100% závodňáka, obnáší to prostě dost peněz, ale jdeme do toho. No a teď asi jakoby nejvíc pracujeme na reklamě, protože reklama je důležitá, takže vzájemně vlastně si vypomáháme třeba se sponzorem a třeba s partnerem a takhle. Dále to nosíme třeba na trikách, na autech, na závodních autech, pak vlastně na dodávce, se týče jakoby různého oblečení prostě máme v plánu udělat takový víc, rozvíjí to dál, třeba mikiny a bundy a takovéhle věci, takže určitě, když budete sledovat, tak bude určitě nějaký výběr a vidíme, jak to půjde dál. No a hlavně určitě jakoby je sen se dostat do profiku. Vím, že to bude obnášet jako hodně, ale udělám prostě pro to cokoliv, aby jsme se tam dostali všichni tři. To je takový asi jakoby náš největší cíl. Tak Honzo, ještě, já vím, že už to trošku nakousl, ale nějaký ty týmový úspěchy, tvoje úspěchy, abys nám řekl u nich něco. Tak řeknu ti asi vlastně všechny úspěchy, které máme, jsou to dohromady 4 poháry, takže první můj je druhý místo v Sosnoví, je to v květnu, pak má vlastně František, ten má třetí místo, tuším v Milovicích na Gymkaně. Pak je to třetí místo, to jsem já, je to v Milovicích na volném závodě. A čtvrtý pohár je druhý místo, teď v Sosnoví, co bylo v červenci, to jsem zase já. No, Bandy je super, Bandy se jakoby rychle učí, myslím si, že navíc poháru, jako, takže určitě mu držíme palce a pomáháme mu v tom pořádně. No a Pepa vlastně, ten se do nedávna pral hodně jakoby s tou technikou, protože se to auto stavilo ještě nedávno, takže je to takový pilování a je to takový těžký, no, protože Pepa vlastně začal závodit tady ten rok, že jo, ale má jakoby fakt viditelně velký zlepšení, jsem za to hrozně rád. A jakoby za celý tým bych mu chtěl prostě poděkovat za tady to, že se do toho opřel a ty změny prostě fakt jsou hezký, jsou viditelný, prostě fakt super. I přesto, že to auto třeba mu nefungovalo tak, jak má, tak prostě dokázal fakt hezky jezdit. Super, jako poklona. Honzo, nějaká facebooková stránka na vás, YouTube kanál, něco takového máte? Hele, máme teď facebookovou stránku, je to vlastně www.facebook.com/TinDriftTeamTA. Pak máme YouTube kanál, ten vlastně se založil teď nedávno, ale už tam jsou videa, takže můžete koukat. A máme i Instagram, kde vlastně dáme fotky a videa. Plánujeme ještě normálně webový klasický stránky, ale myslím si, že ty budou tak za měsíc asi, no. Pracujeme na tom, ale tak měsíc asi to bude. A v budoucnu budou nějaký live streamy na Facebooku nebo něco takového, můžeme se určitě těšit? Určitě, plánujeme vlastně všechno, co se týče driftu a tak
jakoby zdokonalování. Plánujeme určitě vlogy a budeme vlastně postupem času jakoby přestavovat, nebo jakoby ne přestavovat, ale budeme rozšiřovat. No, postupem času prostě jak jde tým, tak bych chtěl prostě vždycky o tom natočit jakoby nějaký vlog, aby ty lidi prostě měli, to mám říct, přehled určitě a měli jakoby důvod nás sledovat. Tak jo, děkuju Honzo za to, že jsi na nás udělal čas. Jo. Budu přát teda hodně úspěchu tobě, celému týmu a ať se daří, děkuju. Taky děkuju. Honzo, můžeš nám představit nějak tady oblečení, co jsi přivez? Hele, máme tady oblečení, které jsme vlastně udělali